Čau, tady Plešatý. Já jsem právě teď v Kroměříži a cpu se výbornýma koláčkama tady z řemeslné pekárny. A musím říct, že zdejší trhy se mi fakt hodně líbí a kromě jinýho jsem právě teď zjistil, že tady koncertuje David Koller. Začínám si říkat, že ty vánoční trhy, jo, tak jsem si dal tyčinku, v malých městech jsou možná lepší než těch velkých, ta atmosféra je tady fakt příjemná a to nejenom díky tomu koncertu, ale je to tady prostě jiný a nemají tu jenom trdelník. Ale třeba taky tyhle ty tyčinky, koláče, je to moc fajn.